Jak vlastně chutná to třetí meda? Jako teplej jablkovej koláč. Jo. Každý to chce. No nie každý vie, ako na to. Jak se člověk stane citlivým mužem? Cesta k ženskému srdcu. Všichni přijdeme o panictví před maturitou. Maturitní ples je naše poslední šance. A hlavně Lonu totiž vůbec nie je jednoduchá. Věřte tomu, že tohle je přesně to, co mi chybělo. O můj bože. Jdi, tygře. Mami? Prci, prci, prcičky. V neděli o 20:45 na Pluske.